To bude další video a dneska to bude reakce na Fizzyho. Bude to 24 hodin bez ruku challenge a lidi, ještě před tím, než tato video začne, bych vám chtěl říct, že toto je můj názor a každý má na to svůj názor, chápeme se, a prosím vás, do komentářů mě napište, že Fizzy je dobrý a tak dále, prostě každý má svůj názor a jdeme na to. Video bylo fakt mega, protože jsme se rozhodli udělat challenge, při které nesmíme používat ruce. A někdy to bylo vážně šílený, takže jestli tě za... Jo, to je ten začátek. Jak to dopadlo, tak sleduj až do konce. Jako Fizzy dá na začátek, jakoby tohle, jakoby to trochu chápu, ale ještě něco k tomu prostě. Tam dá prostě, jo. Jasný, že tam ten název videa, jako to chápu, ale on tam naprostě, co dělá v tom videu. To byste mohl postit začátek toho videa a pak bych prostě mohl říct, jo, ten dělal tohle, ten dělal tohle, ten běžel na běžnicím pásu a konec. A já jsem Fizzy a vítám vás. Jo, Fizzy se představuje lidi a tam přichází, že tam bude něco pořádného. Lidi, tady je právě jak Fizzy prostě dělá propagaci na ten jeho Fizzy shop. Lidi, na ten Fizzy shop jsem točil před předminulý video jsem na to točil prostě co prodává a to je na Google, takže určitě se na to mrkněte na mý video prostě co prodává Fizzy se to jmenuje, takže určitě se na to koukněte. A teďka prostě tady říká nejstylovější oblečení a teda. Na bílé stylový oblečení, na rozbraně nebo barevnej stys, tak rozhodně mrkněte do popisku na stránku fizzyshop.cz, kde teďkon probíhají povánoční slevy. Tak jo, já to asi nebudu pokecávat. A můžeme rovnou začít. Kájo, ty tu maluješ? Jo. Jako co chci tam dělat, ty vole, to jsem prohlínul. Tam tě máš, jo. To je. Jo, tak to se jdu na tebe podívat. Ty jo, Kájo, abych byl upřímnej, tak je to fakt moc hezký. Ty fakt máš talent na malování. No to jo. No, já myslím, že určitě. Ale víš, co mě napadlo? No. Nepoužívat ruce. Takže odlaž ruce. Vem si tušku a maluj dál a zkus to jenom takhle. Lidi, jako jestli jsem to dobře pochopil, tak jak bych říkal bez rukou. A taká já hnedka tam si tu prostě tu tušku dala do pusy a maluje jakoby pusou. Jakbyže maluje pusou, jakoby, tak to není bez rukou samozřejmě, ale ona si to dala do ty pusy, takže takový divný. Nesmíš na to použít ruce, pojď maluj. Jo, Kajo, tak to jsem vážně zvědavý, co namaluješ. Lidi, já si myslím, že když lidi, když taká já tam nic nenamalovala, ne? Nebo, teďka nevím, ale si myslím, že tam nic nenamalovala. Legrační, takže pokud vás baví, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takovej 50 000 pro další takovýhle podobný video. Tak jo, pojďme se podívat. Lidi, teď fyzička nějak to, teďka nějak zlevnil. Ten předtím měl 60, teďka má 50. Jakoby teďka tak druhý video už má 50 000. A co mezi tím namalovala Kája? Kájo, ale jak na tebe koukám, tak ty jsi celkem precizní. Přijde mi, že ti to docela jde. Ty jo, z tebe bude fakt jednou umělkyně. No to jo. Já si myslím, že jo, ten obrázek je fakt moc hezký. A ještě když ho maluješ pusou, tak kdo tohle z toho umí, jak kdo to dělá, takovou techniku? Půjdeš, to bude to hnusný. Troška taky hnusná. Tak pusou, co? Jakoby co, tak to malo prostě ty nevědomí lidi, nic proti ním nemám, jakoby ty to mají dopravdy, ty nevědomí lidi to mají takový originál, prostě, že oni mají tu vadu, jakoby ty nevědomí lidi, tak prostě oni, od nich to je originál. Dede, ahoj dobe! Ahoj, tak jak se máte? Dobře! Nazdar. Hele, momentálně točíme challenge, při který nesmíš používat ruce. Takže tak to bych bez tebe nevěděl. Dome, můžeš si sundat kabát a čepici, ale bez rukou. Kdo? Tak to nevím. Teo? Zkus pohýt nohy. No, kdyby Dom, kdyby byl takovej, kdyby měl víc v paci, tak by mohl se třeba jakoby trochu opřít třeba o tu vozeď a ta čepice by byla hned karule. Nechápu prostě. To je prostě někde fake. Takže můžete zase všichni používat ruce. A já si myslím, že ta challenge už je zahájena, takže kdykoliv... Teď už je zahájena, to je jasný, kdy to bylo zahájený, Kajo, ne?
říkal, to můžete říct, bohužel i mě. Ale hlavně to neříkejte, když natáčím kamerou. Hlavně, že fyzi, ty jsi to říkal jim, typu, takže jako to by bylo jinak divný, kdyby ty jsi to mohl říkat jim a oni ne tobě. Že jinak, ta kamera spadne na zem. Lidi, já podle mě, že bych mohl společně s domem udělat výzvu ve hře Redbull 2, kterou pak moc rád. Lidi, je to propagace nebo reklama na Hitball 2. Hitball 2 jsem hrál, točil jsem na to tak dvě videa. Hitball 2 je dobrá hra, ale pak už mě to nějak přestalo bavit, ale... Prostě to propaguje ve videu. Najde jí dole v popisku, takže Tome, ty máš výzvu? Přijímám. Jo? Nebude smutný, že zase prohráš. Ne, já neprohraju. Rozhodně se na to těším. A neboj se, že ty hře fakt profík. Takže, pojďme to zapnout a... Tak profík, Fizi, natoč nikdy napad do videa, natoč nikdy prostě proti těm dobrým rusákům, bo nic proti rusákům, zkus to prostě natočit nikdy proti těm profi rusákům, proti těm jsem hrál a ty to fakt dobře umějí, rusáci, ty jsou prostě potom profi. Jdeme na to, to je pěkný syn, ale myslím si, že ten můj je hezčí a pošlu ti rovnou i smajlíka. Tak, pojďme hrát lidi, dobrý, tak, dobrý, a Dome, ty jsi nějaký dobrý. Tak, super, je to tam 1-0. Zvětším ti bránu. No to se stane. Teď? Ne, je to 1-1. To dobrý? Tak, to tady super. Dobrý, super. Tak jo, 2-1. Tak ale lidi, mezi tím, co jsem se tady maloval, tak jsem si všimla, že tady kluci hrajou nějakou hru. Tak si myslím, že by jim to šlo i bez rukou. Dobrý? Dobrý, Kájo. Dobrý nás to. Ty krása, co tam řekl, tak nevím, už po třetí, jak ten song moc blázen na tom a tady fakt tu superovej blázen tom, ty krása, to je takový dobrý song. A co kdybyste to zkusili bez rukou? Co? Ne! Sakra! Dobře, to chtějí to fakt na nic! Dobrý? Tak jo, ty posouváš stůl, hele! Vidí ten Fizi, ani nukáš, kolik to je. Teď. Tak, a dobrý, pojď. Dej gola, super, dobrý, vyberu. Tak, pojďme dál. Jo, super, zpět vyberu. Lidi, to je fakt bomba. Adam gola, vyskočím Adam gola. Tak, dobrý. Posledních 8 sekund. A je to další gol, 8-3. Tak, dobrý, co já ti pošlu smajlíka nakonec. Ne, já jsem ho neposlal. Dobrý. Poslal, ne? Ty to nevidět jasně. Teď jsme na konci a myslím si, že to dopadlo úspěšně. 8-3, to je fakt dobrý výsledek. Každopádně lidi, pokud byste tuhle stůru chtěli, tak rozhodně... Lidi zase pět tam propaguje a já se vám ozvu, až tam bude zase něco zajímavého, prostě. Lidi, další scénka je jak prostě... Domů chce, prostě... Jo, čekej. Do skleničky, jo. Jo, paráda, díky. Dobrý. Tak, bez rukou. Co? Lidi, viděli jste tak Fizi, si to dali ještě do ty pusy, aby mu to tam Nic, sakra! Napíš se. To spadne. Co to bylo, paráda? Pojď. Teď ti to spadne, spadneš se. Ježiši, fuj! Dome! To jsem nechtěl, ale paráda. Ach jo! Dome, když se tam není kola, tak je to fina. A zase tady mám všude pine. Fizi zase propaguje vinou, ty vhoty. Pro ně je suprový pití nejprve kola, pak je magneska, pak je ty vhod tady vina a nevím co ještě. Na sebe, takže Dome, když to mě napadlo, tohle všechno si uklidíš, ale bez rukou. Lidi, to mě dneska fakt našval, protože když se podíváte, tak mi polují minu, která je teďkon celá olepená. Takže dneska bude zase opět do klačky. Takže si myslím, že bych se mohl domů nějak poslat. Fizi má doma nejméně, kdykoliv Fizi vydělává, tak má doma nejméně dvě prašky, to by neměl být pro ní žádný problém, ne? A napadl mě dost zajímavý způsob, ale musíme pkat, až začne číst. Za 2 hodiny. To ne? To je takhle výšel. Jo. Nejakadím, ty vhod, co asi jinýho, ty vhod. Či jiný jogurt, ale... O, si tam koukáš na pohádky, jak tak koukám. Tak víš co? Jest ten jogurt, ale bez...
podle, já... Oni říkají bez rukou, že jo? Oni se tam prostě dají třeba do té pusy, se dají prostě bez... Prostě se tam dají prostě, třeba kdo byste tam dal teďka ten klímek a prostě to tam drží. No, tak to jsem na tebe fakt zvědavej. Musíš ho pořádně sníst. Tak, dobrý, jo. Kolik tam to je, kurtu měl, to by už tam nic nezbývalo, ne? Jo, dobrý, tak víš co, můžeš zase ho opět použít. A šlo. Jako jo, no, ale šlo to vůbec. No, dobrý, ale opravdu jsem se tím měl ještě nějak víc pouští za to pití. Takže, tak to bylo jenom rozlitý pití, ty vole, to za to chceš, to za to chceš doma rozbít barák, nebo co? Jako to vůbec neušpinil. Takže lidi, Fiz ráno běhá a koukám, že on když běží, tak se drží. A mě napadlo, prostě, aby se nedržel, takže... Určitě. Rychlo, běžím za Valučku. Takže se to dá zvládnout. A proč po Valu? Tak nevím. A proč běžel jsem nejdýl. A proč držíš? Pusce. Běžím se, protože bylo to nejde. Jo? Takže ti ukážu, že to bude. Takže bez rukou. Co? Kajo? Co děláš? Ty v pohodě bez rukou, ne? Kaja tam běhal bez rukou. Tam na tom fejku. Fyzi mu to aspoň prospěje tou jeho fyzičkou. Už se tam malem vymel, dobře. Fyzi si ji vymyslel a chce, aby skončila? To nedává smysl, ne, lidi? To nedává fakt smysl. Po nějakou činku. Tak teď si budeš běhat, ty. Kajo, toto mi nedělej. Ale slyšel jsi to. Tak lidi, dneska jsme už asi. Lidi, je to konec, takže doufám, že se tam tak video u mě líbilo. Pokud ano, zanechte tady like, odběr, komentář. Lidi, můžete se kouknout do, na mé video odprodá Fyzi a na další ostatní konkrétně o Fyzi, ne, jinak kdo zanechat like, odběr, komentář, že se s váma loučím a u dalšího videa a reakce se s váma loučím a